To dobrá fotka. Mi. To byla dobrá fotka, ty vole, že to byl ten stín na Vítěvi. 52 metrov štvorcovým plus 8. Jo, celou spolu pro sebe, ano. Ako maličky, ale keď to je novostavba, tak to môže byť cool. To je nevím, dvojka. jestli je schválně, nebo jestli to je náhoda, že tam spíte. Ja som musel brať väčší kvôli tomu, že ja potrebujem obrovský priestor na, keď si budem robiť štúdio, bo tak chápeš. Ja už nebudem tu na jako něco jsem, já jsem u toho moc, mě ta hra se moc zajímala, ale slyšel jsem, že Honzik Šíma vám to tam jako docela vysvětlil. Jakože i Pájovi to tam vysvětlil, jak to s tou hrazdou vlastně je. Docela majitel, ne? Haly. Takže som rád. Jaký veľký? 82 metrov štvorcových. Idem odniesť toto tu na. Už. Jako dost, viď, beru. Tady je zelená.